Amare, co lidi nejčastěji překvapují? Většina chlapů tampon nejspíš nikdy nedržela v ruce, ale to je chyba. Ferdo, zabalila jsem ti na každý den jedny trenky. Tak ne, že zas domů přivezeš čistý. Co, baba? Neřeš prkotiny. Synku, podívej se. Je dost možný, že na těchto horách se z tebe stane už opravdovej chlap. Chápeš? No, že jsi opravdu pták. Dám ti něco, co může vyřešit spoustu problémů. Musíš být zodpovědnej a chránit se. Myslet na sebe a taky na toho, kdo bude s tebou, jo? Mladej, tak tohle je tampon. Můžeš ho strčit třeba... To už je dost? Třeba do otevřený rány. Můžeš s ním rozdělat oheň. Můžeš z něj vyrobit filtr na vodu a tak. To je boží, ne? Co? Videokurzy přežití v přírodě i ve městě s Amarem Ibrahimem. Znalosti pro celou rodinu, které vás vyvedou z jakékoliv krize. Jasně, srozumitelně a ihned k nachytření online. K dostání pouze na www.nachytři.mě. Nedal jsi mladýmu ty tampony všechny, že ne? Promiň, já jsem tě asi špatně rozuměla, ale... Teď říkám, že prostě normálně... Gól!